Milan, tak pro Slávy asi hodně smolný zápas, byly tam tyčky, neproměněná penalta, nakonec gól v 90. minutě. Je to tak, no, tak samozřejmě jsme už po třetí v řadě prohrávali a museli jsme dotahovat, což není ideální, ale i tam těch posledních 10 minut třeba prvního polčasu bylo od nás špatných. Druhý polčas jsme samozřejmě chtěli hrát mnohem líp, ale ty šance jsme si, myslím, úplně nevytvářeli a nebyl to úplně dobrý zápas od nás, ale přesto všechno jsem tam měl tutovku na 2-1, kde jsem měl dát 100% gól a kdyby jsme asi vyhráli, ale moje chyba, no. Jak jsi sám říkal, Slavia vlastně po třetí za sebou prohrávala. V čem byl ten druhý poločas dneska jiný, třeba oproti tomu poločasu s Olomoucí druhýmu? Nevím, těžko říct, ale myslím si, že jsme neměli úplně ideální pohyb. Nebylo to prostě ono, prostě ten zápas nám úplně nevyšel. No. Při penaltě ty jsi byl rozhodnutý kopnout to na tu levou stranu, nebo jsi nějak reagoval? Byl, no a byl jsem i, já jsem si prostě myslel, že tam na tu stranu nepůjde a že to můžu kopnout i takhle polovysoký, že prostě jinak to se snažím dát nahoru a jsem byl přesně, že tam nepůjde a dal jsem takhle, no, blbě. Vyrovnávací gol padnul po dlouhém autu, je to vlastně taktika házet tyhle ty dlouhé auty, snažit se tam dobíhat? No tak máme víc variant, jak to rozehrát a teď to prostě vyšlo tak, že jsme hodili dlouhý aut a vyšlo to, no aspoň, no tak ničemu. Kubo, takže pro Slavii asi hodně smolný zápas, byl tam brzký gol, tyčky, neproměněná penalta? Tak takový zápas někdy přijde, ale furt jsme ho mohli nějakou vůli zlomit těma šancemi, které jsme si vypracovali, ale nezvládli jsme ho výsledkově, bohužel. V čem se lišil třeba od toho druhého poločasu proti Olomouci nebo proti Spartě, že dneska to prostě nevyšlo? Tak Zlín hrál dobře v bloku a my jsme se tam těžko dostávali. Byli jsme presováni nahoře, takže jsme to teďka používali trošku další balony na Milana, ale i tak jsme se tam dvakrát, třikrát dostali a to musí být gól. V nastaveném čase ty jsi měl vlastně velkou šanci, tam si asi balon viděl na poslední chvíli. Viděl jsem ho jako s předstihem, ale chtěl jsem to vracet pod sebe, když jsem viděl Honzu Bořila, jak si odskočil, ale spíš to mám dát na zadní a třeba to propadne, ale nebude z toho break, ale musíme si to líp zajistit vzadu a nedostat gola hlavně z toho. Byl pro tebe osobně zápas se Zlínem něčím speciální? Tak ten první byl víc specifický, to bylo doma ještě, ale teďka už to beru, prostě jsem ve Slávii a hru do Slávii, takže já chci vyhrávat do Slávii.